Zdravím lidi, vítejte u 27. dílu mojí let's play série hry Watch Dogs Legion na kanálu Jekyll Haven's Den. Pokud mě ještě neznáte, jsem Jekyll Haven a patří mi tenhle let's play kanál. V minulém díle jsme provedli vloupačku do bývalého sídla MI6 a na hlavním serveru zanechali zprávu pro Emu Childovou, aby jsme ji vylákali ven. A to se zdá se podařilo, protože právě svolala tajnou schůzku a my musíme zjistit, o čem si budou povídat. Takže se musíme dostat do budovy, co je vedle, a hacknout místní server kamer. Reminder, this is the parking garage where Emma Child is meeting with her inner circle. Malik has asked that you confirm she really is in charge of Zero Day before we do anything. So try and hack the camera system to see if we can get a look at that meeting. Tak pěkně se oblíkeme do uniformy a můžeme jít na to. Tak půjdeme rovnou na střechu. Tady přes ty trubky. To mysleli hezky, že se potom dá krásně líst. Ale tady nějaký střešní bar. Sakra, tam někdo je rychle schovat. Jo, odlákáme pozornost. Hezky nenápadně ho sejmem. Dobrý, zmizel. A sakra, někdo si nás všim. Tak to máme asi problém. Radši se na to máme zbraň. Tak do nich. Do háje. Volej posily. Chcípni. Jo, dobrý. Teď už nikoho nezavolá. Rychle přebít. Sakra, jeden se nám furt schovává. Tak, teď už ne. Tak co, je tam ještě někdo? No, vypadá to, že už ne. Ne, už je po něm. Jo, jde to projít, tak rychle hacknout ten server. Ať se podíváme, co se děje na schůzi. Už jsme se někam dostali, ale je tam všude tma. Ale jsou tam naštěstí kamery. It's too much of a coincidence. He slips away and our case server gets hit. Richard Malik is behind this. I've got Whitworth assets on standby, Mrs. Child. Malik is dead the moment he surfaces. What do you mean, the moment he surfaces? Are you telling me we have nothing? Yes, ma'am. For lack of a better word, he's vanished. Hasn't been at work, hasn't been at home, hasn't bought anything with a card. Of course he hasn't. He's not a moron. He knows our tools. We can't rely on filament. We have to use our fucking eyes and ears. He may have left London. Perhaps he's hiding out in the country. This is why all these excuses smell like horse shit. We do have a supporting theory, Mum. We think Malik's been in contact with DedSec. It could be they're hiding him. He's treating London like enemy territory. He's made contact with the local insurgency and got them working with him. So, here's what we're gonna do. Reallocate all resources to the DedSec file. If we shake that tree long enough, Malik's bound to fall out. Do your fucking jobs. Get out there and kill some terrorists. Tak tohle pro nás nevypadá úplně dobře. Vypadá to, že Emma Childová se na nás zaměřila a jdou po nás teďka protiteroristický. Tak radši odsaď rychle zmizíme, už se mi jdou posily. Bagley, call Malik. He's not answering. Typical. Forget him. I'm moving in. Shit, you're right. Go. This might be our only chance. Hele, tady se objevilo auto. Zase další chyba. No nic, tak nastoupíme a jedem. The secure optic link to the Home Secretary. If you really want to clear your names for the bombings, this may be your chance to gather the evidence. Get close to the car and I can hack in. Home Secretary. Ta britská angličtina je vážně zvláštní. Je to název pro ministra vnitra. Try to drive casually. This is Director Child coding in. Kilo Alpha Kilo 711. Code and voice print confirmed. You're on a secure line to the Home Office, Director.
Hold on, Mr. Secretary. I seem to have a communications anomaly. Probably nothing, but let's switch channels to be safe. Well, that's annoying. Stay close and I'll see if I can get them back. Tak musíme se držet a odposlechnout celý ten rozhovor. I hate to interrupt you while you're busy resisting, but I thought you might want to know that one of your operatives just got grabbed off the street and shoved into an unmarked van. Shit! Oh, don't be so dramatic. They'll be fine, assuming they're not dead. In the meantime, I've identified someone with a grudge against DedSec who fits the profile of a likely kidnapper. Find him and you'll find your friend. I'm on it. We're reallocating resources to the DedSec file. Mr. Secretary, I wanted to bring this up directly because of the recent incident with your liaison to the service. Oh. Oh, God. You think that was DedSec? I thought we'd chalk that up to your problem child, well, Malik, was it? Yes. That's the sensitive bit, Mr. Secretary. There's new evidence that suggests Malik may be working with DedSec. For fuck's sake, Emma, this is a disaster. It's under control. Shit, sorry, Tom, but we have to switch channels again. One moment. Ooh, it seems this conspiracy goes all the way to the top. Or close to it, anyway. Stay nearby, we've almost got it. Zatím není vidět žádný indikátor sledování, jakože by se vyplašil, když se přiblížíme, ale kdo ví. And just how exactly is any of this under control, Emma? Because one of them is currently hacking into my car's comm. That's where those anomalies are coming from. You sound suspiciously calm about that. This isn't my first day, Tom. I'm not in the car. It's a decoy. But it does have an active beacon that's calling Albion down right on top of them as we speak. A do prdele. Within an hour. That was me disconnecting this time. You had better run. A kruci, to auto je fakt nábdara. Musíme zmizet. Ty vole, ona tam byla bomba, honem pryč. Než sem dorazí jednotky Albionu. I have Malik for you. I'm going underground. I can't risk direct contact anymore. Wait, you heard what Child said, yes? She's trying to kill you. Now we have proof. I did hear her. She knows I'm working with you, which means she's closer than I thought. I'm sorry, but we're out of time. Goodbye. Maliku, ty jeden šmejde. My kvůli tebe riskujeme, ty po nás jste protiteroristický. On nás v tom nechá. DedSec is just like Sunday school. You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily. Thank you, Bagley. I already knew that. Some days may want to mute the robot as well, but it's more help than not. Stupid bastard. Fuck him. We know who's behind Zero Day now. We don't need him. We just have to find her. As it happens, when I was getting intimate with the MI6 server, I came across a list of SIRS safe houses scattered throughout the city. There are quite a few, though. Yes, but we know who her people are, and we can find where they've been. Bagley, track their GPS data against the list of safe houses. Brilliant. Prioritize them by likelihood bags. Let's get this bitch. Tak musíme teďka najít Emu Childovou, která se zřejmě schovává v jednom ze svých bezpečných domů. Got a potential recruit for you. I'll mark them on your map. Již teďka kašlu na potenciálního rekruta Bagley, na to vážně nemám čas. Zrychleně se přesuneme do té lokace k bezpečnému domu. Sice přijdem o auto, ale co? Wanker! Tak jo, zůstali jsme na všechno sami, protože Malik se rozhodl zmizet někam do podzemí a my to budeme muset vyřídit sami. Takže ani nevíme, jak ho kontaktujeme, až Emu Childovou chytíme. Tak vezmeme se na to radši civil, ať nejsme tolik nápadný a jdeme se podívat na ten úkryt. Tak bude asi tady za tou zdí. You're near an Emma Child's hideout. Poke around to see if you can find a clue. I'm on it. Opuštěný garáže, tak to jsou typický tajný úkryty.
Tak sválně, co pak najdeme uvnitř? Hands up! No, tak to jsem nestačil ani zírat. To bylo hodně rychlé. Tak nám právě opravdu oficiálně v rámci hlavní mise unesli jednoho z operativců. Samozřejmě ve hře je zabudovaná náhodná událost, že vám jednoho z operativců prostě unesou a vy ho pak musíte osvobodit. Ale teďka se to stalo skutečně v rámci hlavní mise. Takže osvobodit ho musíme určitě. Terribly sorry, everyone, but one of your teammates has been kidnapped. What the hell? Saz has got to be behind this. That was way too clever for Albion acting on their own. The question's why. Well, they're being tortured for information about Malik, of course. I thought that was obvious when we saw that meeting where Emma Child said, and I'm paraphrasing, kidnap someone and torture them for information about Malik. Fuck. We have to find Malik. Bags, there's got to be some way to get him a signal. Sure, I've marked a location for you. In his eagerness to leave in a huff, Malik failed to encrypt his last message. It was almost too easy to trace it back to his safe house. Get to it. Malik has a stick so far up his arse it controls his thoughts. By now he'll have noticed his error and moved, but there's no way he isn't monitoring that safe house computer. If we use it to send a message like, return our calls or we tell Child everything, I'm sure the stick will compel him to listen. Well, no harm in trying. For real. Let's do it. No tak musíme najít našeho uneseného přítele, ale to zjistíme jenom tak, že kontaktujeme Malika, aby nám poradil. Ale toho musíme najít a ten se někde schovává. Takže najdeme ho úkryt a pošleme mu vzkaz. Ať nás kontaktuje sám. A třeba ať si ho přitom najdou a zabijou. Hlavně, že my dostaneme zpátky našeho kamaráda. We don't need you here. Stupid drone. You fascist! Co, jaký fašisti? Jo, to asi za to může ta uniforma klanu Kellyů, co mám na sobě. Ale nic, já patřím teďka k Deceku, nechte mě na pokoji. Tak se vezmu radši auto, než nás tady někde ukamenuje. Uhněte, sakra. Nemám čas, musím rychle jít na místo. Tyjo, nebodal jsem do lavičky, někdo na ní zůstal a lavička zůstala v celku. Už jsme na místě. Tak zdá se, že Malik má úkryt v areálu radnice. A přece jenom s někým z Albionu se tam dostaneme o něco bezpečnějc. Koho si na to vezmeme? A třeba našeho policistu Dankworta, ten by se tam měl dostat. Tak jdeme do akce. Tyhle takhle na ulici s tím samopalem v uniformě klanu Kellyů, to je vážně nenápadný. Malik's safe house is somewhere around here, but it will be well hidden. Maybe have a look for a slightly off-color brick or an inconspicuous lever. Tak jasně, že bude mít Malik ten úkryt zabezpečený a dobře schovaný, je to přece špion. Tak ty rozhodně nejsou hloupí. Tady je jeden hlídač. Zdá se, že úkryt je někde nahoře. Tak to vezmem tady rovnou po trubce na střechy. Tamhle nahoru. Vedle, sakra. Vezmeme nějakou munici a další hlídač. Tak hezky narušit a nenápadně sejmout. To by bylo. Máme za něj nějaký penízky navíc. Tak rychle mu sebereme jeho klíč. Dělej, downloaduj se. Dobrý, máme ho. Tak podíváme se nahoru, třeba uvidíme víc. Ale tady se dá přivolat přímo dron. V okolí je několik hlídačů, co to tady hlídají. Ano jo, pořád, furt všechno hlásit, celý bonzování. That lever does look a bit dodgy, doesn't it? Vida.
Tak tamhle ta páka k tomu všemu tady v okolí nesedí, tak ta bude určitě otevírat Malikův úkryt. Jenom kde přesně? Tak zkusíme se k ní dostat, půjdeme na to pěšky. Tak tady po žebříku nahoru a zkusíme vyčistit ty ochozy od těch otravných hlídačů. Tak rychle snad se... Jo, otočil se, kluci. Tak dáme neviditelnost a jdem si pro něj. Kuk, to koukáš. Tak to bylo pěkný bojový umění, Dankorte. Ne, dobrý, nikdo si tý mrtvoly naštěstí nevšim. Zkusíme to tady druhou stranou. Přece jenom ty strážci na druhé straně jsou trošku víc ozbrojený než my. Je škoda, že si chudák tady městský policajt Dankort nemůže přidat do výbavy nějaký pořádný kanón. Ale jenom buď pistoli, anebo malej samopal. To bych chtěl přece jenom něco lepšího. Tak, další munici. A zase nahoru. Musíme se podívat tady víc ze střechy, jestli něco uvidíme. Tak dole to vypadá jenom na 2. Musíme sejmout, až budou trochu dál ode mě. Respektive aspoň otočený ke mně zády. Jo, jeden zašel teďka za budovu, teď máme šanci. Trošku to zrychlíme. Neviditelnost. Tak, pojď. A dobrou. Jo, pěkně budu pnout na palici. Dobrý, takže teďka někde za barákem ještě minimálně jeden. Tamhle je. Počkáme, až přijde trochu dál, aby nás neviděl hned. Dobrý je, že to neviditelné tělo nemůže oddalit hned, musí se k němu úplně přiblížit. Tak nevydržím čekat, jdem si pro něj. Štěstí se otáčí, pojď, přejdi. Dobrý, tak pěkně zezadu. Tak pojď. A přiškrtíme. Dobrou noc. Dobrý, hezky zmizel. Pak je to tady, nějaký dokument. Jo, dokument o radnici, to si číst teďka nebudu. Aktivujeme tady pastičku. A jdeme zatáhnout za tu hodně zvláštní páku. Uvidíme, co otevře. Ale... Bagley, could use some help. Right. It seems Malik's made some upgrades to security. And since he's both a security expert and a paranoid lunatic, I don't know if you can handle this. Takže ta páka zdá se otevírá Malikův úkryt, jenomže je zabezpečený a nedá se k němu jen tak jednoduše dostat. Well, I can. Haha. Did you like that? With the drone? Pretty good, right? Wow, look at you. Thank you. Look, if we know anything about Malik, it's that he thinks he's much cleverer than he is. Which means as soon as I start, some drones or something are going to come after me. So just watch my back, all right? Copy that. Ha! Drone bays. I knew it. Oh, come on, Malik. Make it hard, at least. All that big talk and security drones is all you've got? You hack. Oh, I'm Malik, and I think I can analyze SIRS dossiers faster than Bagley, but my idea of heavy security is automated proxy jumping. Please.
All right, you ready? I'm in. Lovely, Tak jo. Charlie. Takže teďka musíme hlídat ten Bagleyho dron, aby ho nerozstříleli ostatní drony. Protože jakmile Bagley spustil hackování toho Malikova úkrytu, tak se spustil bezpečnostní poplach. A teďka tady lítají všude bezpečnostní drony, co chtějí ten Bagleyho dron zlikvidovat. A my ho musíme ochránit. Jo, chcípni, chcípni. Chcípni, ty malý drony jsou sakra rychlí. To je strašný, skoro nejdou trefit. O, do pytle jsou ty větší. Sakra, pořád nechcípne. Dolů mazej, dobrý, aspoň jsme se střelili. On se chvilku zpamatuje. O, sakra, a už jdou po nás. Je dobrý do těch dronů střílet elektrickýma zbraněma, protože to poškodí mnohem víc než běží. A co to sakra něco po nás jde? Honem pryč. Jo, tak teď už po nás jde ten Riot dron s těma granátama. Jo, že Bagley nám říká, že musíme trošku pohnout s likvidací těch dronů, aby mohl pokračovat dál. Sakra. Šípni ty malý drone. Dobrý. Do háje. Tak teď nám došla munice a musíme zmizet. Do prdele, to byly rakety. Tak to pro nás jde ten antiteroristický dron. Tak rychle někam nahoru. Jo. Sakra. Na tohle nemáme dost munice, těch dronů je strašně moc. A moment, co si třeba zkusit nějaký hacknout, to by možná bylo lepší. Nejlíp ten protiteroristický s těma raketama. Tady pak nějaký je. Tady seš, tak pojď. To se to hnedka hraje líp. Tak rychle se střelí hlavně ty velký. Hlavně i ten protiteroristický dron jako teda moc nevydrží. On by měl být sice obrněný, ale je dost pomalej. Ale zase má slušnou výzbroj, má ty rakety a kulomet. Ale když se na něj sesype hodně těch malých dronů, tak je bez šance. A většinou ho zvládne i pěkně sestřelit někdo s pořádným kulometem. Což teda jako na obrněný dron jako je nic moc. A jo, já se snažím tady sestřelovat Bagley. Rychlejc mi to nejde vlastně. A ty nekonečné rakety se tomu antiteroristickému dronu dobíjejí strašně pomalu. Do prdele rychle, tenhle by nás mohl sundat tou brokovnicí, co? A je to. Au, sakra, to bolelo. Dělej, sakra, tak teď nás asi sundají. Au. Já před musím na kameru, musím zpátky na dron. Dobrý. Jo, zase po nás někdo střílí. Típní minidrone. Vedle. Podává se za barákem. Musíme na něj. Tak pojď. Sakra, úplně vedle. Ten hajzl se schválil za komínem. Ale dobrý, už je po něm. Tak ještě zlikvidovat ty dva malý drony dole a nesejmout přitom dron Bagleyho. To byla pecka. Tak co? Jsou tu fokly ještě nějaký další? No, vypadá to, že ne. Jo. To si zřejmě můžeme zkusit otevřít ten Malikův úkryt. Jo, zkusíme to, už tady žádný drony nejsou. Tak radši ho rychle otevřeme, než se tu nějaký další objeví. Ještě se podíváme tamhle, co pak tam schovávají zajímavýho. Nic. No nevadí, mohli tam mít aspoň munici. Aby se teďka docela šikla. Pěkný, úkryt ve zdi, přesně jak Bagley říkal. No jo, to je pro špiony typický.
to je teda pořádný úkryt a chybí to jenom bedna plná zbraní. To by se hodilo. Message encoded using the same cipher he used earlier, set to repeat every 15 seconds. Good job, everybody. Now we just have to convince Malik to help us get our friend back. Excellent. And thank you. I know this is getting scary, but you're all brave as fuck. I'm proud to call you my friends. Tak jo, tak vzkaz Malikovi byl odeslán, takže se odsaď můžeme klidně vypařit. A radši rychle, než sem někdo přijde. Tam dole leží nějaká mrtvola. Asi spíš omráčený chlap, co nám vlez do té aktivované pasti, co jsme tu nechali. Hezky zneviditelnit a mizíme odtud. Incoming connection from an unknown encrypted source. To šlo rychle. Malik. Patch him through. You had better have a very good reason for threatening me, or this conversation will be very short. Your friend Emma Child nabbed one of our operatives. She's probably asking about you. I see. As it happens, I've been keeping tabs on Emma. But I have a condition. The Semtex is still missing, and if I have any hope of recovering it, I need you to take Emma alive. Yeah, all right. Right then. SIRS uses construction sites to interrogate short-term arrests. They're isolated, and it's easy to hide bodies. And my sources tell me Emma just turned up at one. Yes, and? If your operative hasn't turned already, that's probably where she'll have her. Copy that. The longer your operative is in captivity, the longer Emma has to work on her. Find your friend before they talk and capture Emma. Good luck. No tak to vypadá, že Malik potřebuje pomoc získat zpátky Semtex ukradený z Ostravy. Jo, přesně tak, že v jedné cutscéně to bylo vidět. A my samozřejmě potřebujeme zpátky našeho uneseného přítele, na kterým za chvilku asi začne pracovat Emma Childová, aby promluvil. Promluvit samozřejmě nesmí, protože by nás všechny prozradil a šla by po nás. Ještě víc, teda než teď. Ale naštěstí víme, kde ji najdeme. I našeho operativce na nějakém starém staveništi, který používají tajně jako výslechovku a i jako odkladiště mrtvol. A na tohle staveniště se podíváme až příště. Tady dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo jste ho zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám moje video líbilo, dejte mi like, sdílejte ho. Jo, pokud ještě nesledujete můj kanál a chtěli byste mě podpořit, dejte mému kanálu odběr. Od mikrofonu zdraví, Jekyll Haven. Díky za pozornost a nashledanou příště.